Kdo by neměl rád poctivou svíčkovou koprovku nebo kančí guláš? Tak právě domácí kuchyně proslavila restauraci nebo chcete-li hospůdku u Doušů v obci Kravaře na Českolipsku. V roce 1994 ji založil řeznický mistr Vratislav Douša, který do chodu dnes už vyhlášené restaurace zapojil celou rodinu. Restauraci u Doušů vyhledávají nejen místní, ale i lidé z širokého okolí. V době našeho natáčení jsme potkali například rodinku ze Žadce, z Liberce i partičku z Ústí nad Labem. A tak jsme se zeptali, co si dali a jak jim u Doušů chutná. Dala jsem si, prosím, plněné bramborové knedlíky uzeným masem a se zelím. A bylo to jako vždy výborné. Moc krát děkuji. Já jsem si dala plněné knedlíky s uzeným masem a jako vždy mi to moc chutnalo. Já jsem si dal smažený sýr s bramborem a bylo to hodně dobrý. Svého času byli častými hosty restaurace u Doušů herci Jiří Pomeje, Květa Fialová, Jiří Krytinář nebo zpěvák Petr Muk. Všichni mají ale bohužel jedno společné, dnes už nejsou mezi námi. Na podzim roku 2019 zemřel i samotný řeznický mistr, pan Douša. Na chodu restaurace to ale nepoznáte. Jeho místo zastoupil pan Václav, který prozradil, že původní a ověřené recepty využívá dodnes. Veškeré receptury, které tady jsou, jsou po panu Doušovi, tak jak mě je naučil, tak také děláme stále dál. Restaurace u Doušů je tak trochu specifická. Nemá webové stránky ani jídelní lístek. Denní nabídka je vždy napsaná na tabuli, buď před vstupem nebo uvnitř hospůdky a ani ceny nejsou závratné. Posuďte sami. A o porcích se vám bude zdát ještě hodně dlouho. U Doušů se totiž nešetří, však tu také mají motto pana Vráti. Vaše spokojenost, moje radost. Mimochodem, když už jsme u té nabídky, kolik jídel tu vlastně vydají a která jsou nejoblíbenější? U nás se vydává, o víkendu děláme těch 350, tady běháme, v týdnu těch 200, o sezóně, jinak v zimě je to menší, že jo. A jinak k nám jezdí naplněný bramborový, kančí svíčkovou, pečený kančí, na pečenou kachnu, k nám jezdí na řízky mají rádi a všechno. Tady vlastně všechno dobrý. V letní sezóně je u Doušů vždy plno, proto i v kuchyni je pořádný frmol. My už jsme prozradili, že o přípravu masa se stará pan Václav, v kuchyni mu pak pomáhá i Michal, ale kdo má na starost omáčky? Tak na ty je tu od začátku odbornice paní Doušová. Já se specializuju, já ráda vařím omáčky, všechny polívky dělám, co je potřeba. Zelí, špenát, cokoliv, cokoliv je potřeba v kuchyni, tak ještě zatím uvařím. Kromě už vyhlášených výpečků, gulášů nebo koprovek si tu vždy pochutnáte i na sladkém. V době našeho natáčení to byly borůvkové knedlíky. To určitě ocení hlavně děti, které si pak můžou po obědě nebo po večeři prohlédnout i mini zoo. Součástí restaurace u Doušů je také malé parkoviště, venkovní posezení i nekuřácký prostor a uspořádat zde můžete třeba svatební hostinu nebo narozeninový raut. Některé členy známé rodiny už jsme vám představili. Na spokojenosti hostů se ale podílí mnohem více lidí, včetně Mirky, která je dcerou pana Douši a s maminkou se rozhodla v rodinné tradici pokračovat. To je můj tým, já jim moc děkuju, že jsou skvělí. A hlavně děkuju své mamince, která tady s tatínkem vybudovala. A my děkujeme, holky.